Krásné odpoledne, díky, že jste si naladili Live Signal TV a sledujete s námi další díl online kavárny. A je to náš nový pořad, který připravují podnikatele pro podnikatele. No a co jsme si připravili právě pro tohleto středeční odpoledne za téma? Dnes jsme zvolili vzdělávání, ovšem ne takovéto tradiční, ale vzdělávání v době online, v době sociální izolace a karantény. Budeme si povídat na téma, jak se vzdělávání posunulo, jakým výzvám čelilo a co dobrého si vezme zase do dob, které už nás brzy čekají. Pozvali jsme si tři zajímavé hosty. Jsou to ženy, dvě jsou z oboru podnikání, jsou to zástupci podnikatelů a jedna zastupuje tradiční školství. Ráda bych vám je představila. Vítám mezi námi Dominiku Paškovou, která je majitelkou jazykovky Perfect Word z Plzně. Je to jazykovka se srdcem a Dominika je zároveň lektorkou angličtiny, němčiny, španělštiny a francouzštiny. Doufám, že jsem to řekla správně. Vítám tě mezi námi, Dominiko. Řekla jsi to skvěle, já moc děkuju za pozvání. Děkuju. Tak a dalším hostem je Lucie Spáčilová, která je výkonnou ředitelkou společnosti Performia, která učí personalisty a majitele firem, jak správně budovat tým, produktivní tým a jak ho zejména udržet v téhleté době. Vítám tě mezi námi, Lucko. Děkuju moc. Tak a třetím hostem je paní Jitka Krutová, která je ředitelkou základní školy v Praze Lipencích. Dřív to bývala malá rodinná škola, ale nyní už má přes 300 žáků. Vítám vás mezi námi, Jitko. Dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Tak, vraťme se společně, dámy, o pár týdnů zpět, někdy do půli března, kdy byly uzavřeny školy, kde byl vyhlášen nouzový stav a bylo nám jasné, že slovo koronavirus už není jenom zajímavostí někde z daleké Číny. Vy všechny tři jste ředitelkami firem nebo škol, které se věnují vzdělávání a které v podstatě denně vítají ty živé klienty ve svých firmách nebo školách. Podívejme se na ten okamžik, na ten první týden, kdy najednou jste zjistili, že dveře musí zůstat zavřené a vy se nějakým způsobem musíte právě s tímhletím faktem vyrovnat. Jak to třeba fungovalo v Plzni právě v Perfect Worldu? Dominiko. Děkuju za otázku, bylo to opravdu šok, myslím si, že nikdo to asi nečekal. Nicméně u nás díky tomu, že jsme už hodně dlouho na onlineu zvyklí na Skype lekce nebo na lekce na nějakých jiných platformách, tak jsme se museli hrozně moc rychle jakože zpamatovat, že co to jako se stalo teda. Rychle prostě nějakým způsobem sejít se jako celý tým a vlastně si říct, co teďko od teď vlastně nebo od zítra prostě od rána děláme, aby jsme nepřišli o všechny klienty, ale jenom o tu úplně nezbytnou část. Takže určitě musím říct, že to je hlavně o tom se jakoby rychle vždycky uvědomit, co v tu chvíli dělat a nějakým způsobem to vyřešit. Takže takhle to bylo tady. Jak jste tohleto situaci vnímali třeba právě u vás, Lucko, ve vaší společnosti? Performy. Jo, určitě. Tak já myslím, že my nemáme úplně takové to opakované, tak jak chodí někdo do školy každý den, případně na lekce několikrát za týden, tak u nás je to spíš, že jsou naplánované nějaké termíny, nějakých seminářů a vlastně ten první týden jsme sice věděli, že budou nějaké omezení, ale nevěděli jsme, jak dlouho budou trvat, takže některé ty věci jsme přemýšleli, ještě jsme čekali chvilinku, jestli máme opravdu rušit nebo čekat, jestli se to zase uvolní po dvou týdnech nebo jak to bude vypadat. Takže pro nás to bylo trošku napínavější v tom čase, že to bylo delší. Takže hned jsme neuvažovali nad tím, že se všechno překlopí nebo že budeme překlapit něco do onlineu. Ale fakt, že některé věci, které jsme měli v plánu realizovat, co se týče online jakoby záležitostí, třeba až na konci léta, tak jsme to mnohem víc zrychlili. Řekli jsme si tak jako kdy jindy než teď. Takže určitě něčemu jsme dali mnohem víc zelenou, ale v něčem jsme trošku ty první, já nevím, řekla ty dva týdny jsme trošičku vyčkávali, protože jsme měli třeba v plánu v květnu velkou konferenci se sprosto lidí. Tak tam jsme si ještě dávali naděje, že třeba to projde, takže tam to chvilku trvalo, ale bylo to teda napínavé. Jasně, takže první 14 dní bylo spíš vyčkávacích, děkuju. Tak a jak to vypadalo v základní škole v Lipencích, paní Jitko? U nás to taky první dny nebylo o online výuce, protože my jsme se taky z toho šoku museli zpamatovat a my jsme museli nastavit pravidla, jakým způsobem budeme zadávat dětem
domácí úkoly, kolik jich budeme zadávat, abychom se sjednotili. Řešili jsme, jakým způsobem budeme hodnotit, jestli budeme chtít zpátky některé úkoly nebo všechny. A tak, takže my jsme vlastně ty první dny věnovali opravdu jenom tomu, abychom nastavili ta pravidla, ten kanál jediný, protože některý rodiče mají u nás 2 i 3 děti a nechtěla jsem nechat na jednotlivých učitelích, i když by to určitě zvládli, ale nechtěla jsem na nich nechat, aby každý si šel po svý ose, takže my jsme vlastně na začátku s kolegama nastavovali ten jednotný kanál a nějaký jednotný pravidla. Uhum. A já se zeptám, v jazykovce v Perfect Worldu, vy už jste měli zkušenost s onlinem, nebo jste museli řešit úplně vlastně novinku, že musíte fungovat jenom po internetu? My jsme měli hodně dlouho zkušenost s onlinem. Řekla bych, že to, co bylo pro nás teďko nový, bylo hlavně získat více platform, protože jsme zjistili, že ne všichni studenti, ať už to je proto, že třeba někteří naši studenti jsou mladší, někteří jsou zase naopak starší, že jo, nějaký jsou třeba i důchodci, prostě nebo lidi, kteří na to třeba nejsou zvyklí, ale chtěli to vyzkoušet. Takže ne třeba všichni mají nějaký ty aplikace, platformy, kterými jsme třeba používali, jako je například Skype a tak podobně. Takže jsme se vlastně snažili najít pro ně i nějaký jiný další alternativy, jako například vzít prostě jenom link a poslat jim ho, aby fakt jako se jenom připojili a nemuseli vůbec nic řešit. Takže toto bych řekla, že je i výhoda dnešní doby, že fakt je několik možností, jak se vlastně spojit. Tak to jsme asi řešili jako úplně hlavní na začátku. Plus jsme samozřejmě hledali vhodnou platformu pro to, abychom mohli vůbec dělat webináře, které budou moct být placený, protože nám to přišlo stejně, jak říkala Lucka, ideální doba na to vlastně posunout nějaké věci, které jsme plánovali třeba až na díl a začít je vlastně dělat teď. Takže toto jako bylo takový to hlavní, vyřešit nějaký kanály, které budeme moct používat. Jasně, ty jsi zmínila si vlastně tu technickou vybavenost těch jednotlivých účastníků nebo i přímo těch firm, které realizují to vzdělávání. Musím říct, že z mého pohledu asi největší výzvou to muselo být pro školy, kdy to bylo od malých dětí až po rodiče nebo prarodiče, kteří se stali vlastně součástí výuky a také učitele. Jak to u vás, Jitko, dali po technické stránce právě tahle ta široká sorta lidí? Tohle bylo hrozně těžké. Právě už na začátku, když jsme si nastavovali ty pravidla, tak jsme pořád měli v hlavě zasunuto, že 3 děti, doma rodiče na home office, možná jenom jeden počítač, o který se všichni střídají. Takže tohle všechno jsme zvažovali na začátku. Jsou u nás děti, které nemají vůbec doma počítač, takže my jsme byli moc rádi, že nám městská část nabídla možnost pořídit nějaký počítače pro děti, takže magistrát dodal pár počítačů i s modemem, že i s Wi-Fi-nou. Takže my jsme na začátku vlastně řešili tohleto, aby ty děti měly kudy přijmout ty domácí úkoly, aby měly jak je posílat. A prvních 14 dní možná, tak jak říkala Lucie, nám zabralo tady ty organizační záležitosti. A online výuka to přišlo až po 14 dnech, po 3 týdnech. Jitko, myslíte, že to byla větší výzva třeba pro ty malé děti, dejme tomu prvňáčky, a nebo třeba pro, dejme tomu seniory, pokud máte, nebo v seniorském věku spíš třeba učitele? Kdo se s tím pral lépe? Já to nedokážu takhle posoudit, ale v obou těch věkových kategoriích jsou jedinci, pro který to byla velká výzva a který udělali obrovský kus práce na sobě. My máme poměrně mladý sbor, mezi sebou máme asi jenom 2 kolegyně, které mají blíž k důchodu, takže jako ty mladé holky většinou si s tím poradili, ale i ty kolegyně, pro který vlastně do té doby byl strop poslat mail, přiložit k mailu přílohu, tak i ty se k tomu postavili jako čelem a smekám před nima, protože udělali veliký kus práce. Ale samozřejmě i v rodinách, to jsou strašně komplikovaný a právě pořád jsme mysleli na ty rodiče, aby jsme je nezahlcovali úkolama, ale bylo to náročné, protože my jsme si museli zprůchodnit kanál, kterým jim budeme zadávat úkoly. My jsme zřizovali dětem mailové schránky školní, takže to všechno bylo komplikované a obnášelo to velkou pomoc od rodičů, takže i těm patří velký poděkování, že teď to funguje a myslím si docela dobře. Perfektní, děkuju. A Lucie tady zastupuje spíš ten podnikatelský segment, protože školí převážně právě firmy. A jak ty se poprali s technikou? Byly na to připraveni líp než třeba děti nebo učitelé ve škole?
Tak zase taky bych to nestrkala do jednoho pytle, je to hrozně různý, jsou samozřejmě techničtější lidé nebo i firmy, kde to prostě přirozeně už funguje, tak tam s tím neměli potíže a pak samozřejmě byly firmy nebo jedinci, kteří se toho odjakživa jakoby drželi dál od téhle techniky, od těchto vymožeností. A častokrát nám i říkali, když se připojovala nějaké webináře nebo nějaké setkání, že si to jdou i zkusit, že jsou rádi, že jdou jakoby s náma v bezpečí v nějakém menší míře, protože třeba je čeká nějaká celofirmní konference, něco takového a rádi si to ošahají, vyzkouší si nějakou platformu a tak dále. Takže bylo vidět, že se sami učí. A jako samozřejmě asi můžeme říct, že byli připravenější, protože přece jenom jako ten základ mají většinou jako slušný, ale i tak byly to pro některé, to byly vyloženě výzvy. Takže trénovali nejenom tady personalistiku, ale i technické vybavení a svoje dovednosti. Takže vy jste si všechny tři vlastně vyzkoušeli učení v offlineu nebo v době klasické, živé a i v onlineu. Můžeme třeba poprosit o váš pohled na to srovnání, v čem se to nejvíc liší, v čem se to třeba, Jitko, u vás nejvíc ve škole vlastně dá říct, kde jsou ty největší rozdíly? Já vnímám největší rozdíl v tom, že někteří učitelé začali natáčet videa a posílají dětem video s nějakýma návodnýma postupama. A tohle mi přijde fajn, že si to dítě pustí v okamžiku, kdy na to má náladu, když něčemu nerozumí, může si to zastavit, pustit znova. A tohle já vidím jako něco, co by jsme si mohli nechat pak dál. Takže to mně přijde fajn. Čem se liší vlastně ta výuka naživo a u monitoru vlastně obrazovek? Všichni učitelé se shodují, že jim děti chybí. Že jim ten osobní kontakt chybí a přestože se s tím popasovali velmi dobře, některý učitelé mají každý den s dvouhodinový meetingy s dětma, berou ty základní předměty, tak přece jenom tam nevidíte všechny, protože kvůli spojení, bojujeme s kvalitou spojení. Kvůli tomu často vypínáme kamery, to znamená, že jenom slyšíme a děti vidí třeba obraz učitele, takže ta zpětná vazba, ten kontakt nám tam chybí prostě. Rozumím. A jak to funguje v jazykovce? A jak vlastně srovnání online a offline výuky? To je určitě dobrá otázka. Já bych řekla, že obecně online dostačuje. Je to určitě možný učit online velmi kvalitně a pokud to jinak nejde, což třeba může být, protože my máme spousta studentů, kteří nejsou prostě z Plzně a stejně, i kdyby nebyla karanténa, tak to rozhodně studují stejně online. Já bych řekla, že to je třeba možná půlka našich studentů, takže jakoby spousta lidí. Mm-hmm. Tak vlastně my jsme už jako díky nim museli ten systém vyladit. Takže vlastně i to, co třeba zmiňuje Jitka, tak my máme celkem dost vyladěný, protože někomu nejlíp funguje Skype, někdo zase právě třeba využívá tuhle platformu, na který se my teď vyskytujeme, že jo, spolu a má jiný radši, někdo zase jiný má rád volat si přes Facebook a někdo preferuje WhatsApp a my se fakt jakoby přizpůsobujeme těm lidem. Takže to, co říká Jitka, je určitě důležitý. To spojení musí být kvalitní. Když je kvalitní, myslím, že i ta výuka může být velmi dobrá. A samozřejmě pokud kvalitní není, tak jako to se vůbec nedá jako mluvit o nějaký kvalitě výuky, že jo, to je celkem jasný, takže tomu se musíme určitě vyhnout. Jinak, co se týče výuky jako fyzický, že fakt vidíte toho člověka, tak určitě to je lepší, protože víc vnímáte, jestli ten člověk skutečně chápe všechno, víc jste na něj naladěný a nebo prostě lektor jako fakt může více reagovat na takový ty různý výkyvy, které potenciálně můžou nastat, který potom online teoreticky nemusí vždycky být vidět. Takže to je takový asi podle mě hlavní jako gro toho rozdílu. Jak třeba v jazykové škole sledujete, jestli studenti nebo žáci nebo vaši klienti plní domácí úkoly, jestli všechno dělají sami, jak tohle to pohlídáte, když to není přímo naživo někde v učebně? No tak naši studenti úplně normálně dělají úkoly jako z lekce na lekci, takže samozřejmě jako je jasný, že je dělají sami, to je prostě taková jejich asi hlavní zodpovědnost, protože samozřejmě oni sem chodí dobrovolně, takže to je první věc. Já bych řekla, že ještě navíc po onlineu to jde krásně kontrolovat, protože já třeba kontroluju úkoly tak, že vlastně student mi je pošle, já vůbec neopravím, já mu jenom jakoby zažlutím ty místa, který nemá správně, a pošlu mu k tomu třeba nějaký nápovědný videa nebo takovýhle věci a on to vlastně musí jakoby si sám opravit a poslat mi to zpátky. To třeba na tom fyzickém papíru neudělám. Ten prostě opravím, že ho odškrtám, píšu třeba toto ne. Vlastně to není tak interaktivní. Za mě opravování úkolů na online je úplně super.
Tohle bylo docela zajímavé téma, protože studenti v jazykovce chodí dobrovolně, ovšem do takové základní školy nemyslím, že úplně všichni tam chodili, možná s radostí a dobrovolně. Jak to u vás, Jitko, je? U nás je to trošku složitější, že jo? Myslím si, že teďka by se děti vrátili rádi do školy, aspoň takový máme ohlasy, že už jim to chybí. Nebudem si nalhávat, chybí jim především spolužáci a ten kolektiv, ale pro nás zpětná vazba, poskytování zpětné vazby je taky komplikovanější, protože, jak říkáte, my nevíme, kdo s tím úkolem pomáhá. Dokonce víme, že deváťáci fungují tak jako třeba maturanti, že si rozdělejí zadání a vypracují si úkoly a pak to posílají. Takže my jsme moc rádi, že spolupracují, že takhle hezky fungují ten tým, že klape, ale z toho důvodu my nehodnotíme. V podstatě, nebo takhle hodnotíme, ale neznámkujeme. Známku dá paní učitelka v první třídě třeba, když děti malují do písanky, ale v dalších ročnících poskytujeme spíš slovní zpětnou vazbu. A když si pročítám tu zpětnou vazbu, jak posílají učitelé, tak si myslím, že takhle individuálně a takhle na tělo tu zpětnou vazbu nedostávali. Takže to bych viděla jako další výhodu toho. Je to časově náročnější, když učitel má poskytovat zpětnou vazbu 180 dětem, který učí, tak je ta paní učitelka, tak je to hodně náročný, ale je to přímo na tělo a to si myslím, že je hodně cenný. Tak jsme naše další pozitivum online skvěle. U Lucie je to jasné, protože tam opravdu všichni chodí dobrovolně, platí si za to. Ale možná bych se zeptala, vy vlastně učíte i jak motivovat tým. Tak jak, Lucie, z tvého pohledu vlastně funguje motivace těch účastníků všech těch webinářů, seminářů, i třeba učiva právě tady v téhleté době onlineové? Co i doporučíš a jaká je tvoje zkušenost? No, to je dobrá otázka. Chodí samozřejmě dobrovolně, když i tady se může vyskytnout, že šéf pošle někoho ze svého týmu a ten nemusí být úplně nadšený současně na nějakém školení, ale to, co spojuje ty, kteří jsou jakoby ochotní se vzdělávat a vlastně je tam ta dobrovolnost očividná, tak je spojuje to, že jim to musí dávat smysl, že sami vidí, že se potřebují nebo chtějí něčemu konkrétním zlepšit, to je něco, co je základní kámen celé tu motivace. Stejně tak je snaží pracovat s dětmi, které se opravdu chtějí naučit číst, protože prostě potom touží, to jsou většinou ty z těch nižších ročnících, tak jsou prostě fakt s tím chtěním. Stejně tak v jazykovce, kde prostě někdo touží potom se domluvit, nemít tam ty zábrany, tak to je přesně to, co je motivuje. Takže tím základním z mého hlediska, jakoby kohokoliv se cokoliv učí, je vlastně to, že má svůj jasný účel toho, proč vlastně se chce tu věc naučit, chce se ji dozvědět a tak. Takže my, když pracujeme vlastně s klienty, což jsou podnikatelé a jejich zaměstnanci, tak když máme seminář, tak než na něj někdo přijde, tak my s ním vedeme takový specifický rozhovor, kde je jeho vstupenka na ten seminář, i když to má zaplacené, tak ještě od nás musí dostat jakousi vstupenku, jakousi pozvánku a to musí být, že on ví, proč tam jde, že to není, že si tam jde odsedět nějaké hodiny, odkoukat něco, dát si fajfku, jakože mám teda hotovo, ale že opravdu tam jde s nějakým záměrem si něco dozvědět, pak už to je snadné. A jak se daří udržet třeba nejenom pozornost, Dominiko, ale jakým způsobem vlastně dokážou tvoji lektoři nebo i ty vlastně předat tu energii, to nadšení, protože to slýchám, že je jedna z největších takových nejtěžších misí právě v tomhle onlineu, nadchnout lidi a nejenom je motivovat, ale dodat právě tu energii. Tak je to úplně to samé, co říkala teďko Lucka. My to máme úplně stejně v tom, že k nám ne každý, kdo řekne, chci chodit do Perfect World, tak tam hned chodí. My prostě potřebujeme si toho člověka nejdřív vlastně jako fakt vyzkoušet, proklepnout, zjistit, že opravdu ví, proč sem bude chodit, kam se přesně chce dostat a tak. A pak už, když to řeknou úplně na férovku, není jako řeč pro nějaký pro nějakou neprodukci. Pak už se prostě matá a ty lekce prostě jedou a mají nějaký nějakou jakoby lineu, prostě nějakým způsobem fungují, je potřeba v té lekci něco stihnout, je potřeba z toho klienta nebo z toho studenta prostě v tu chvíli vymámit ty jeho věty, prostě chtít, aby fakt jako on makal, protože je úplně stejně těžký online i offline a je to hlavně o zvyku. Říkám, ty lidi, kteří k nám chodí, oni k nám chodí s tím, že prostě ví, že tady se maká, tady se jakoby neschovají. Že to je asi jedno, jestli jste tady na zadku anebo doma.
Rozumím. Tak vypadá to, že Jitřka ve škole má asi nejtěžší pozici, bych řekla, právě tady s touhletou motivací. Můžu poprosit nějakou zkušenost třeba, který z předmětů děti teď v té době onlineové nejvíc milují, který vlastně mají nejradši? To funguje nejlíp na ně? To není o předmětu, ale že je to o vyučujícím. Mm-hmm. Děti si jdou spíš za učitelem, než za předmětem, i když je dítě vyhraněný, už má vyhraněný zájmy, tak si taky najít ten svůj předmět, ale tím, že my jedeme hlavně ty stěžení předměty a ty ostatní upozadňujeme, tak je to čeština, matika, jazyky a něco málo ze zeměpisu, přírodopisu a dějepisu a těchto z těch věd. Snažíme se jet na polovinu rozsahu, abychom nezatížili děti ani rodiče. A jak říkám, je to hodně o osobnosti učitele, protože existují dva právní výklady, jak to teďka je, že nejsou prázdniny, to se shodují všichni, ale někdo má pocit, že ta naše aktivita je jenom nabídkou, kterou děti můžou díky odmítnout, a někdo si myslí, že je to povinná docházka, tak jako to bylo před koronou. No, docházka to není, že jo, protože jsou doma. Takže je otázka. Takže my se snažíme dělat ty hodiny takový, aby to děti bavilo, aby za námi chodili. Jsou třídy, kde mají 100% účast a vždycky děti jsou připojený. Pokud nemůžou z nějakého důvodu, tak se omlouvají. Jsou i třídy, které na některé předměty mají třeba kolem 50%. Ale pod 50% to jde výjimečně. Takže. Tak to jste rovnou odpověděla na moji otázku, jaká je procentuální účast průměrná právě ve škole, protože je jasné, že u placených klientů tam je to něco trochu jiného. A jakou máte všechny tři, se vás postupně zeptám, vlastně zpětnou vazbu nebo i vaši zkušenost s hospodařením časem a s vlastním časem na těch všech home officech a v podstatě tady v tom fungování v domácím prostředí? A co třeba, Lucko, teda motivuješ ostatní právě, jak to dělat? Jak ty s tím osobně, jak to zvládáš doma? Tak já mám dvě malé děti, jedno školka, jedno třetí třída, takže jsem zároveň učitel, nákupčí, kuchař, ředitelka školy, učitelka, družinářka, všechno. Je to náročné, určitě to první období museli jsme si přeorganizovat ty rodinné starosti. Bylo příjemné na to starší dítě i delegovat nějakou práci, protože prostě se to musí přeorganizovat, takže zase více zodpovědnosti, myslím, že to bylo jenom pro dobro věci. A takže je to náročné zvládat, ale musí se to přeorganizovat, najít si ten čas a tak. Zase na druhé straně spousta věcí se zefektivnilo, co se týče práce, tak člověk prostě vytěsní některé jemně zbytečné věci, které si myslel, že jsou potřebné, tak nějak to jako jde. A jako úplně rozumím paní Jitce a jsem ráda, že myslí na rodiče, protože fakt to bylo náročné. Hlavně člověk, když má takový tu zodpovědnost, jako že si řekne, no tak já to teda musím ale udělat všechny ty úkoly, když se to očekává, tak, takže to stresuje. Protože jsem ráda, že naše paní ředitelka nedávno poslala e-mail, kde se vyjádřila, že teda je to fajn, že pracujeme s dětmi, ale zase jako úplně nešílíme a my máme doma, jako uděláme si tam peklo jako z toho pobytu vzájemného, tak nás tady jako uklidnila. Takže je to náročné, dá se to, je to o organizaci, o komunikaci, o určení si nějakých priorit a pak už na to naběhnout a jet. Jasně, rozumím. A já doufám, že se nebude Dominika zlobit, když prozradím, že má 4 děti a k tomu jazykovku a ještě i jiná podnikání. A co ty můžeš říct z hospodaření s časem? No, že souhlasím s Luckou a mám obrovskou výhodu proti Lucce, že moje děti ještě nechodí do školy. Takže možná si někdo říkáte, no tak to je teda ještě horší, protože jakoby je to částečně vlastně jakoby docela šílený. Ale zase tam je ta výhoda toho, že tam právě není ta zodpovědnost za ty úkoly. Já mám online ráda, protože teoreticky můžete mít všechny děti doma nebo na zahradě a můžete se zavřít do jiného pokoje a tam prostě děláte třeba lekci. Takže to mě fakt vyhovuje a za mě jako je to všechno jenom o tom, jak si to nastavíte a hlavně, jak máte vychovaný ty děti. Naše děti jsou zvyklí na to, že prostě když mamka učí, tak mamka učí a tam se nechodí. A to jako bez toho bychom jako nemohli fungovat. Takže to je podle mě strašně důležitá věc. Jinak je online jako skvělý na úsporu času. A prostě proč ne? Určitě je fajn, že teď v tuto době je více lidí, kteří si k němu nachází cestu, který by si k němu bývali ani cestu najít nechtěli, takže jsem docela ráda a doufám, že si to jako nechají ty lidi, protože potom se zase budeme moci propojovat třeba i celkově v republice a tak.
Určitě, souhlasím. A co paní Jitka, jaké má osobní zkušenosti tady s home officem, s domácností, s výukou, s ředitelováním a vším dohromady? No, já mám naštěstí dospělé děti, takže ty už mě nepotřebují. Manžel už si zvyk, že většinu času trávím ve škole. A k mému překvapení mě online výuka v této době zabírá víc času než předtím. Samotnou mě to překvapilo, kolik energie, kolik času kolem toho všeho je potřeba. Takže já neudělám nic navíc. Vím, že některý učitelé jsou na tom podobně, že vlastně jim ta příprava a poskytování zpětní vazby dává tolik práce, že dělají víc, a proto se snažím, od začátku jsme se snažili, aby část práce mohli za ně udělat kolegové, kteří třeba nemají tolika práce se zpětnou nebo s tou výukou, protože třeba, když máme paní učitelku, která učí jenom výtvarnou výchovu, tak ta teď nefunguje takhle. Asistentky pedagoga, paní vychovatelky, tak to jsou holky, které teď pomáhají, připravují pracovní listy, vyhledávají materiály. Takže si myslím, že se nám to podařilo rozpílit tak, že jsou vytížený, nechci říct všichni rovnoměrně, ale ty, kteří by neměli tolik práce, tak hodně pomáhají těm, kteří jsou hodně vytížený. Rozumím. A já se vás rovnou zeptám, a hodně se teď i řeší taková ta psychická stránka izolace a karantény. To, že vlastně děti nemohly do kolektivu, lidé nemohli do práce. A máte na to nějakou zpětnou vazbu právě od vašich žáků nebo od učitelů? Začnu od těma učitelama. My jsme s kolegama v kontaktu každý týden minimálně jednou. Ze začátku jsme byli na poradách, byli jsme v kontaktu ve škole. Teď už mají všichni home office a pracují z domova, ale každý týden alespoň jednou máme takovýhle meeting, jako máme teď společně. Takže se vídáme, mluvíme spolu, sdílíme ty problémy, které máme. Všem jsem nabídla, nejenom učitelům, ale i rodičům a žákům, že můžou využívat pomoc naší školní psycholožky. Na rodiče, tak jak říkala Lucka, rodičům třeba jednou za 10 dní, zhruba to tak vychází, napíšu nějakou zprávu s informacema aktuálníma a taky na ně apeluju, že vlastně důležitá je ta domácí pohoda, že nic není důležitější, než aby oni teď byli zdraví a v pohodě. Takže myslím si, že to nehrotíme nikdo, těch úkolů opravdu se snažíme dávat málo, část těch je povinná, většina je dobrovolná, takže myslím si, že to máme vyladěný tak. A pokud vím od paní psycholožky, mluvila jsem s ní naposledy před 3 dny, asi žádnýho klienta zatím neměla, ani z řad rodičů, žádnou ani kolegů, takže to zvládáme dobře. Tak to je dobrá zpráva. Já se zeptám Dominiky, teď slyším často reakce, že některé týmy se naprosto rozpadly, v podstatě tím, jak jsou všichni na home officech, a některé se naopak velice semkly. Jak to funguje zrovna v Perfect World? No tak my samozřejmě něco o těch věcech víme, že jo, díky právě Performy, kterou vede Lucka. Takže samozřejmě se svým týmem pracujeme stále a pořád aktivně, i když samozřejmě nemáme třeba meetingy offline, ale máme je online, nicméně jako je to o tom, že se opravdu pořád vídáme, každý týden pravidelně, nehledě na to, že vlastně dennodenně každý z nás sdílí svoji vlastní produkty, takže vlastně každý musí vyplnit to, co odučil, případně jakýkoliv další úkoly, který udělal, takže my máme vlastně přehled přesný o tom, co kdo z nás dělá, a ještě víc bych řekla, že teď se soustředíme na to vyzdvihování těch nejproduktivnějších lidí v týmu. Takže vlastně v našich skupinách, které máme třeba na Facebooku nebo i třeba prostě tady na kavárně, vlastně sdílíme a podporujeme ty lidi, kteří nejvíc makají. A vůbec se nekoukáme na ty, kteří právě třeba zrovna, jako nevím, trochu postavají nebo tak, tak jo, fakt jako ty úplně přehlížíme, ale snažíme se fakt jako, aby byly vidět ty, kteří můžou za to, že my žijeme. Jasně, děkuju. A Lucko, ty jsi zmiňovala už úplně v úvodu, že jste téměř z kraje hned pohnuli s nějakým vaším novým produktem, který jste chtěli dělat až v srpnu. Takže u vás to vypadá, že tým asi jede, případně dejme na to nějakou jinou odpověď. A co to vlastně bylo za produkt? Jak byste se vlastně naladili na tenhle ten online? Jo, určitě. No ono, tým jede. U nás velmi dobře funguje taková ta nevyhnutelnost, to znamená, že prostě když máte termín, tak do toho termínu se musí narvat úplně všechno a nemůžete to odložit, prostě tak to je. Takže na to ten tým je nastavený, takže všichni makají přesně tak, kdo nemůže zrovna, to je něco v té škole, když zrovna nemůžeme tady malovat, tak děláme něco jiného, takže
každý ruku přidal k tomu dílu, takže to je fajn. Ten produkt byl online přednáška, je to asi 3-hodinová nebo 2,5-hodinová akce, kterou normálně děláme live, děláme ji od roku 2005, je velmi populární, je to prostě ověřená akce naše, je to takový otvírač toho tématu u nás a my jsme se rozhodli natočit na nějakých 10 dílů, takže po takových kouskách udělat to prostě online dostupné komukoli. A je tam stříhání samozřejmě, nějaké vylaďování nějakých animací a tak. No a měli jsme to v plánu spustit v srpnu a vlastně to spuštění, to doladění jsme zvládli během asi 3 dnů, jako úplně šílený, a holky z oddělení, která to měla na starosti, tak úplně jako nespaly, ale bylo to právě úžasné a zase to dalo nějaký znamení do toho týmu, že prostě teď je čas zapnout přídavné motory a nenechat, neusínat, jako, takže to bylo fajn. Jasně, děkuju. A co vy, Dominiko, přidali jste nějaký online nový věci do svého portfolia? Určitě jsme vymysleli nové věci, nic jiného nám nezbylo, protože jsme přišli o nějaký docela dost důležitý klienty, jako je třeba z řad firem, kde se prostě teď neučí a je komplet odstávka a my vlastně jako velmi důležitou část našich zisků, která nás prostě v podstatě drží tak jako nad takovou tou příjemnou hladinou, tak vlastně nemáme, takže jsme jako neměli moc času nazbyt, stejně jako říká Lucka, a bylo absolutně nevyhnutelný i hned teď něco vymyslet. Mm-hmm. Takže to se nám povedlo, začali jsme dělat různý druhy webinářů, začali jsme dělat takzvaný studijní balíčky, což jsou vlastně takový studijní balíčky, kterých může člověk studovat fakt pohodlí doma a do výukových videí. Že určitě nějaký pilotní projekty jsme vyzkoušeli a něco z toho si necháme i po karanténě. Co Vítko, vy jste zmiňovala, že vlastně jste nějaká videa začali točit, že je využíváte k výuce. Zůstane něco v té době, jakmile začne zase tradiční docházka školní, z téhleté doby onlineové budete něco používat? Já doufám, že ano. Já ještě navážu na kolegyně, na předřečnice. Lucka i Dominika mluvili o tom, že už nějakou zkušenost s online výukou měli. My jsme byli úplně nepopsaný list, my jsme začínali úplně od nuly. O toto pro nás bylo těžší. A jsem moc ráda teda, že to zvládli všichni kolegové, každý v určitý míře, ale zvládli všichni. A já doufám, že nám něco z toho zůstane, ať už natáčím těch videí pro děti třeba, které jsou dlouhodobě nemocný, anebo tyhle ty meetingy. To si myslím, že je ideální nástroj k tomu, když je dítě dlouhodobě nemocný, aby bylo v kontaktu s učitelem, aby mělo možnost konzultovat to, čemu nerozumí. Takže to si myslím, že určitě nám zůstane. Uh-huh. A dneska se tady sešlo hezky to podnikatelské prostředí s klasickým školstvím. Mě by zajímalo, jestli třeba vidíte nějaké vzájemné možnosti spolupráce, jestli by třeba podnikatelé se více zapojili do výuky nebo pomoci vlastně učitelům a jestli by vlastně školy to vítaly. Tak třeba, Lucko, byla by si ochotná chodit do škol, předávat svoje zkušenosti třeba i menším dětem? Dá se? To je super otázka, děkuju. A docela nedávno jsem vlastně tu zkušenost měla. A můj syn v rámci právě výuky, prostě učitelka vymyslela takový projekt, když tam je jenom asi 12 ve třídě, takže mají tu výhodu. Přizvali vlastně vždycky rodiče, aby prezentovali celé té třídě, čím se zabývají. Aby ty děti víc už od začátku věděli vlastně, co můžou, čím se můžou zabývat, jako co vlastně můžou dělat. Takže jsem byla představena před takovou situaci, že mám teda vysvětlit 8-9 letým dětem, co jako performé je a co já vlastně dělám a tak, což jako není úplně jednoduchý, hlavně když není to něco, co můžete jako přinést, ukázat, musíte to fakt jako popsat. A takže to byla velká výzva a strašně mi to pomohlo, protože člověk si musí velmi dobře promyslet, jak jednoduše vysvětlíte dětem, aby to opravdu pochopili, aby to dokázali pochopit. A to mi přišlo úplně skvělý, protože ty děti byly strašně zvědaví, měly spoustu krásných otázek, úplně bylo cítit, jak se jim otvírá nějaká neznámá oblast. A to mi přišlo, že to je rozhodně něco, co by stalo za to možná trochu aplikovat, možná by to těm učitelům pomohlo lépe motivovat potom ty děti, že potom se dá dát do souvislosti, že hele, učíš se třeba jazyk nebo učíš se něco pro to, protože pokud bys touhle cestou chtěl jít, tohle by tě zajímalo, tak to tam uplatníš, jo? Tak to mi přišlo jako zajímavý propojení. Perfektní, děkuji, Lucko. Co ty, Dominiko? Zapojila by ses takhle do vlastně výuky dětí někde ve škole?
To je super otázka. Já s tím mám taky zkušenost, protože vlastně tím, jak já už hodně dlouho natáčím výukový videa a dávám je na YouTube zadarmo, tak mě už docela hodně jako učitelů kontaktovalo, jestli můžete moje videa používat při své výuce. A, takže já vím, i když jakoby neznám třeba ty lidi osobně, nebo nebyla jsem na těch lekcích nebo tak, tak ale vím, že oni používají ty moje videa, nevím přesně jakým způsobem, jestli přímo v těch lekcích, pochopila jsem, že někteří jo, nebo jestli přímo třeba i přes odkaz jim to posílají do e-mailu nebo tak, ale vím, že někteří učitelé s těma mýma videama pracují. Určitě mi to nevadí a přijde mi to skvělý, protože jestli jim to prostě pomůže těm žákům jednoduše vysvětlit a nemusí to oni natáčet znova, když já už to dávno mám, je to super. Tak, co vy na to, Jirko? Tady přišly v podstatě dvě nabídky, dva typy, jak to vypadá. Kdo je to u vás? Nevím, jestli jsou takhle cílený, ale to, o čem mluvila Lucie, vlastně vím, že jedna paní učitelka u nás ve čtvrtý třídě začala dělat, moc si to pochvalovala, právě zvala rodiče, rodiče povídali o svém povolání a byla z toho nadšená, stejně jako děti, takže myslím, že příklad dobré praxe, že se ujme a budeme to dělat dál, jinak my jsme se vlastně do té doby zaměřovali na budoucí povolání v 7., 8. třídě, tam jsme cílili takové nějaké aktivity, ale tohle to na prvním stupni prostřednictvím rodičů rozšiřovat dětem obzory je něco úžasného a určitě v tom budeme pokračovat. A jsem ráda za tip od Dominiky a určitě vyhledáme stránky a nějaká videa zhledneme a když to bude kolegyně se hodit, tak určitě použiju, jestli je to možný. Dobro. Děkuju. A teď už tak jako chýlíme lehce do finále. A mě by zajímalo, jaký je podle vás, nebo jaký je váš pohled na vzdělání budoucnosti. Teď jsme si prošli relativně zajímavým dvouměsíčním období, které ještě není úplně u konce, ale všichni už vidíme, že se začíná blýstrat na lepší časy. Kde vy vidíte vzdělávání nebo vůbec školství třeba za 5 let? Lucko. Za 5 let? No, já mám docela jasno, kde ho vidím jakoby to naše pojetí toho vzdělávání, protože já co můžu pozorovat za těch 16 let, co tohle děláme, tak vidím, že kromě toho, že předáváme nějaké informace, nějaké know-how, jako nějaké postupy, tak je strašně důležité mít tu zpětnou vazbu ve formě toho, že vidíme, že ty účastníci to trénují, drillují, vidíme, jaká je jejich schopnost, potřebujeme vidět zpětnou vazbu, jak jsou úspěšní v tom použití. Takže na to se poslední dobou hodně soustředíme, takže prokládáme klasické semináře různými internshipy, různými individuálními konzultacemi a takovými věcma, které vlastně podporují opravdu to praktické používání. Jestli mi rozumíte, že když bylo vlastně moderní jenom dojít na nějaký seminář, tam si to poslechnou a ty šikovnější, které si z toho vzali víc a ty méně šikovní míň, takže to museli opakovat nebo pokračovat a tak dále, tak tady jde spíš o tu efektivitu. A to je něco, co pozoruju dlouhodobě. Myslím si, že za těch 5 let to půjde jakoby spíše tímhle směrem. A co si myslím, že ta dvouměsíční zkušenost přispěje tomu, že lidé potom začnou, nebo z mého hlediska ty firmy začnou přemýšlet více ekonomicky, více efektivně, ve smyslu, že možná někam nemusíme jezdit, možná můžeme něco málo zorganizovat online, že to je něco, co je nová cesta pro ně. Takže tak to vidím. Perfektní, ty jsi rovnou i shrnula vlastně pozitiva tady těch 2 měsíců, děkuju. Já se zeptám Dominiky, kde vlastně ty vidíš třeba školství nebo vzdělávání právě za, dejme tomu třeba 5 let a co si myslíš, že právě tahle ta doba nám všem dala, co si z ní můžeme vzít dobrého? Tak já myslím, že to, co říkala Lucka, je docela důležitý, protože je to určitě o tom, že taková ta zkostnatělá forma toho vzdělávání podle mě už jako je překonaná. Takový to, že si prostě sedneme do lavic nebo někam na přednášku, něco si poslechneme a pak jdeme domů a vůbec toho nic nepoužijeme, podle mě už je pryč. A i ta doba té karantény si myslím, že tomu částečně nahrává, protože každý si uvědomuje hodnotu svého času. Hodnotu toho, ke kterému webináři se připojí, který si opravdu poslechne, který mu skutečně něco dá a může na základě něho něco změnit nebo zefektivnit. A to mi přijde, že je to, co nám ta doba dává. Že vlastně si více uvědomujeme vlastní zodpovědnost, jak naložíme se svým vlastním časem. Už to není o tom, že si prostě jdeme sednout na nějaký ten seminář, kam nás poslal ten náš šéf, a budeme tam sedět celý den a nedělat vůbec nic. Ale už vlastně děláme jenom věci, nebo hodně podle mě věci, které víme, že opravdu nějak přispívají k tomu našemu životu. Takže to si myslím, že nám dá ta karanténa více zodpovědnosti za svý vlastní činy a akce. A to vzdělávání obecně si myslím, že budeme vyhledávat právě to, z něhož si budeme schopni vzít něco praktického do svého života.
Tak, děkuju. No a Jitka, teď to byly slova do pranice, do slova zkostnatělost a tak dále. Jak to vypadá ve školství u vás? No, my jsme byli hozený do vody bez rukávků a jiných záchranných pomůcek a učili jsme se plavat rychle a já jsem ráda, že jsme se neutopili. A i ty kolegyně, kteří si nevěřili a nebýt téhle situace, tak nikdy tuhle tu techniku nezačali používat, tak ji dneska používají úplně běžně a nemají z ní ten respekt, ten ostych, který měli. Takže to je pro mě velký pozitivum, že vlastně tahle situace nás donutila, všechny nás donutila udělat na sobě velký kus práce a začít používat to, čeho jsme se třeba někteří báli. Jak bude vypadat školství za 5 let, nevím, ale rozhodně si myslím, že ten osobní kontakt tam musí být. Dovedu si představit nakombinovat to, tu prezenční výuku s dálkovým vzděláváním nebo s online vzděláváním, ale bez toho osobního kontaktu to určitě v tom základním školství nepůjde. Střední škola, tam už je to něco jiného, ale na té základce, kor první stupeň, ty prostě potřebují toho pana učitele, paní učitelku každý den a na tom druhém stupni tam už jsou na prvním místě spíš spolužáci, ale ten kantor pro ně může být osobnost a vzor, takže nějaká kombinace toho všeho asi za 5 let. Perfektní, děkuju. Milé dámy, náš čas se nachýlil. Já vám držím palce, nebo všem nám držím palce, ať už tahle ta doba skončí, ať se vaši klienti i žáci co nejdříve vrátí k vám do firem, do škol, ať si vezmeme z téhleté doby to nejlepší, ať se z ní poučíme. A s našimi diváky se loučím také, těším se zase brzy na viděnou u dalšího dílu naší online kavárny. A pokud budete mít pro nás jakékoliv tipy na témata, na zajímavé podnikatele nebo místa, kam bychom se měli vydat, tak uvítáme vaše názory na e-mailu info@lifesignal.tv. Přeji vám krásné dny a na viděnou u dalšího dílu online kavárny. Naschledanou. Naschledanou.